Takže já vás po delší době zdravím u dalšího videa. Dlouho jsem netočil challenge, naposledy to bylo někdy v září a rozhodl jsem se, že vám takhle popřeju k Vánocům, hezké svátky, užijte si Silvestra, šťastný nový rok. Mohl jsem samozřejmě stáhnout nějaký obrázek, že označit všechny své přátele na Facebooku, ale tohle to sám nemám rád. Takže vám chci popřát pěkné svátky, užijte si to, abyste dostali to, co si přejete. Samozřejmě, abyste si pořádně užili Silvestra, že, zakalili a tak dále. No a když už jsme v tom, tak teda po té dlouhé době dám další challenge. Ale nevěděl jsem opravdu vůbec co, tak jsem zapatral do staršího videa, když jsem si dával ty chili papričky, co vidělo hodně z vás určitě. No, a tak jsem koukal do těch komentářů a uživatel Mrkev21, což je v podstatě i můj spolužák, měl nejvylajkovanější komentář, ať si dám slepičí bujon, takže mě to prý pěkný hnus, no, tak já ho tady mám, takže tady je. Vypadá to sice jako kousek z bomboněry, což bych byl radši, kdyby to byla nějaká taková sladkost. Já to dneska nebudu zdržovat, jenom jsem vám takhle chtěl popřát, takže už jsme u toho, tak si to dám. Vlastně když jsou ty Vánoce, tak splním jeden komentář. Teď já to rozbalím. Ty vole. To vypadá pěkně hnusně. Nebudu říkat, jak co to vypadá. Dobré, no tak. Ty vole. Ono to má být prý strašně slané a proto to je obtížné sníst. Asi to strčím do pusy hned celé, protože kdybych to kousal, jakože když to odkousával, tak bych to asi nesnědl. Tak mi držte palce. Pěkné Vánoce. Oh. No, zjel jsem to. No, ale to musím zapít. Voda to tam uvízla v krku. No, tam je opravdu ten největší problém, že je to strašně slané, když to rozkoušete, tak no nevím, jak vám to popsat, prostě jako kdybyste si celý pytlík soli nasypali do pusy. Dobře, tak to je ode mne všechno. Jak už jsem dneska jednou říkal, tak to zopakuju. Přeji vám krásné svátky, když už jsme ten konec světa přežili, že? Tak si to teďka užijeme. A třeba zase někdy v novém roce něco natočím. Tak chci pozdravit své odběratele, kteří mi ten odběr dali. Pokud mě chcete podpořit, tak mi dejte klidně odběr, mě to potěší. A mějte se dobře. Čaute.